Washington je naprosto úžasný. Já už od rána hajkuju v divočině, která se jmenuje Gold Rocks, česky Kozí skály, a myslím, že právě kvůli tomuto úseku je už teďkon Washington mým nejoblíbenějším státem na celém PCT, protože Kozí skály jsou naprosto super. Gold Rocks mi svou náročností připomněli docela Sierry, protože ten terén byl opravdu nahoru dolů a byl hodně kamenitý, takže si myslím, že opět moje skarpy dostaly pořádně zabrat. A navíc jsem měl aspoň nějaké době možnost jít po sněhu a byl to docela záhul, protože když se to nezdálo, tak svah byl docela příkrý a překvapivě to opět klouzalo, ale zvládl jsem to. Přes sníh jsem šel dneska celkem 2krát. A Kozí skály mi taky připomněly, jak jsou hory opravdu nemilosrdné, hlavně co se týče počasí, protože když jsem byl v nižších polohách, tak bylo relativně pěkně a hned jak jsem se dostal hodně vysoko, tak se počasí velmi rychle změnilo. Byla strašná kosa a na těch vrcholcích Gold Rocks jsem myslel, že mě ten severák snad sfoukne dolů do strže. Fakt to foukalo hodně silně. A když jsme u toho větru, tak se to dneska bez nehody neobešlo. Když jsem dělal časozběr hory Mount Adams, myslím, ale tím názvem si nejsem úplně jistý, tak mi vítr sfoukl iPhone, který jsem měl na stativu, který spadl i s nabíječkou, která k němu byla připojená. No a když jsem ho zvedal ze země, spadl mimochodem displejem dolů mezi kameny. A když jsem ho zvedal, tak jsem si v ten okamžik uvědomil, jak jsem strašně závislý na jednom jediném zařízení. Můj iPhone je vlastně moje kamera, moje editační centrum. Na iPhoneu dělám i všechny tyhle videa. Je to můj komunikační prostředek, můj zdroj informací a hlavně moje mapa a GPSka. No naštěstí se iPhoneu nic nestalo, protože byl vlastně v malém tripodu, takže si myslím, že ten schytal největší náraz, proto je pěkně dobitej. Nabíječka taky docela utrpěla trošku šrámy, ale ta taky funguje. No a iPhone funguje taky, takže jsem z nejhoršího venku, ale kdyby se něco rozbilo, tak jsem pěkně v pytli, nevím, co bych si počal, takže si musím dávat větší pozor, protože dá se říct, že kromě stanu, batohu je iPhone moje úplné všechno. A abych nezapomněl, tak jsem dneska na trailu potkal tyhle dva netypické hikery. Jinak já teď scházím dolů do údolí, pochopitelně nekonečnými vracečkami, a za chvíli by měl dojít k jezeru, kde hodlám dneska kempovat. Nejsem si úplně jistý, jestli je to dobrý nápad, protože komentáře na GPS říkají, že ta voda z toho jezera je pěkně hnusná. Tak uvidíme, možná budu hajkovat ještě o něco dál k dalšímu zdroji. Každopádně mým cílem dneska je co nejblíž se přiblížit k silnici, ze které zítra budu stopovat do města Packwood. Nemám už vůbec žádné jídlo, mám dneska večeři, zítra snídani, takže do města musím se dozásobit a pevně věřím, že tam dostopuju brzo a že se budu moct vrátit ještě zítra zpátky na trail, protože na Zero Day ještě brzo a jelikož to musím stihnout do Kanady, tak se nesmím moc flákat. Takže zatím čau.